Víťa Marek byl dneska třetí v tento první rozjížďce třídy padesátek. Víťo, gratuluju a ty jsi celkově furt za tou trojkou, furt tam něco trošku schází před sezónou. Tam byly ambice, že by to mohlo být v té první trojce. Kde je ten problém? No tak, já jsem jednou spadnul, takže jsem se hodně ztratil. A teď už do toho, teď jsi byl vlastně třetí v téhle rozjížce, tak zase nějaký bodíky byly. Jak se ti tady konkrétně v Jinině líbí? Jo, líbí se mi tady. Ale není to tvoje domácí trať, ty jsi z východních Čech, kde nejvíc s tátou trénujete? No, tak teď nejvíc trénujeme v Holicích. Tak Holice, to je pořádná trať, škoda, že tam nejede juniorka, ale to nevadí. Každopádně máš trať na trénování výbornou, otce, co by trenéra, zkušeného závodníka taktéž. Tak jaké máš ambice pro druhou rozjížďku? Myslíš, že by to mohlo být ještě lepší než to třetí místo? Jo, myslím, že jo. Tak ti budeme držet palce, díky za rozhovor. Děkuji.